V několika posledních videích jsme narazili na problém s uší 8-linkovou PCI Express sběrnicí na nových grafických kartách, jako je například NVIDIA RTX 4060 nebo AMD RX 7600. A tohle mohou být dobré karty pro lidi, kteří chtějí vylepšit svou současnou herní sestavu. Ale má to jeden háček. Současné grafické karty používají pro spojení s procesorem sběrnici PCI Express. Standardem je šířka 16 linek, což můžete znát jako typický slot na základní desce. S příchodem rychlejšího PCI Express verze 4 se výrobci grafických karet rozhodli, že nižším modelům useknou tu sběrnici na polovinu. Přeci jenom 8 linek PCI Express 4 by stále mělo rychlostně odpovídat PCI Express 3 při plných 16 linkách. A tím, že se jedná pouze o grafiky s nízkým výkonem, tak by to neměl být problém, i když to dáte do sestavy, která má jen starší PCI Express 3. Stále ten průtok může teoreticky dělat až necelých 8 gigabitů za sekundu. Naopak to může ušetřit jak na výrobě čipu, tak desky na grafice. I když na první pohled to většinou nejde poznat, protože grafiky mají stále celý 16-linkový konektor. Teprve až teď u těch 4060 jdou pozorovat fyzicky 8-linkové modely. Tenhle fenomén se poprvé objevil v rámci herních grafických karet na grafice RX 5500 XT od AMD, což byla také první široce dostupná generace grafik s PCI Express 4. U této karty to prakticky ničemu nevadilo. NVIDIA tohle snad poprvé použila u RTX 3050, kde to už ale může zavánět trošku problémem při kombinaci se starší platformou, ale stále se jedná o grafiku nižší třídy. To nás však dostává do současnosti, kde 8 linkami disponují i grafiky nižší střední třídy, jako například tady RTX 4060 Ti. I přesto, že tohle není úplně ta nejvýhodnější grafika, tak z absolutního pohledu je stále celkem výkonná. Ovšem při kombinaci s nějakou starší platformou a procesorem už tam může být znatelný bottleneck daný jen tou samotnou PCI Express 3. A to se ani nebavíme o bottlenecku, který tam zanese ten starší procesor. A tohle podle mě není ani tak nepravděpodobný scénář. Přece jen i přesto, že já si myslím, že se dají sehnat za tu cenu lepší grafiky jak tohle, tak to stále není špatný upgrade třeba pro základní Quad HD hraní. A také tím, že to má malou spotřebu, tak si to může dobře vejít do sestav se slabšími zdroji. Otázkou tedy zůstává, jak moc velký rozdíl to může dělat. A právě na to bych si chtěl v tomto videu odpovědět a zjistíme, proč nové grafiky nejsou zrovna moc dobrým upgradem pro starší sestavy. Jsou tudíž platformy jako třeba Ryzeny první a druhé generace, které spousta z vás ještě dneska používá a docela se i drží svým výkonem. Ovšem, tady uvidíte důvod, proč s novou grafikou bude možná lepší vyměnit i ten procesor. Než to ale začneme testovat, tak bychom si měli uvědomit, co nám vůbec po té sběrnici do grafiky teče. Když se vezmeme typický případ hraní, tak to jsou informace o generovaných snímcích, nebo také dekompresované textury, shadery, fyzika a podobně. Tedy znatelný problém by to měl být hlavně při hraní na vysoké detaily a také při vysokém rozlišení. A opět, tohle je docela reálný scénář. Protože když už děláte upgrade, tak si chcete nejspíš užít i tu co nejlepší grafiku. Vzali jsme tady naši běžnou testovací sestavu s Intelem 12600K, mimochodem všechny podrobnosti o testování najdete vždycky v článku na fóru. A dali k němu v současnosti tu nejsilnější grafiku, takhle z PCI Express 4 při 8 linkách, a to zmíněnou RTX 4060 Ti. Naše zjištění by mělo sedět i na nižší karty. V rámci prvních testů tedy zkusíme náš procesor přepnout do režimu PCI Express 3 a srovnáme výsledky s PCI Express 4. Tohle si otestujeme na několika hrách, kde u všech jsme udělali 3 testy pro co největší přesnost a to, co vidíte, je jejich průměr. Jako první jsem vyzkoušel vůbec změřit průtok na PCI Express sběrnici do grafiky za pomocí testu v rámci 3D Marku. Tam nám vyšlo, že rychlost na třetí generaci PCI Express je opravdu poloviční vůči jeho čtvrté generaci. Když jsme tedy měli ověřenou rychlost, mohli jsme přejít k hrám. Tam jsme jako první zvolili Call of Duty Modern Warfare 2, a to na Extreme grafický preset a rovnou 4K rozlišení. Tam je PCI Express 3 horší v průměru o nějakých 12% a v dropech dokonce o 15%. Zrovna v tomhle případě to může být trošku znatelný rozdíl, ale stále je to v toleranci. U další hry, a to Forza Horizon 5 na Ultra Preset, jsme však naměřili pouze 6% zhoršení a 8% v dropech.
tady už to nebude tolik poznat. Zkoušel jsem i třetí graficky náročnou hru, a to Plague Tale Requiem, na high nastavení. Tam už se v průměru bavíme o celém 15% zhoršení a 1% percentil byl dost podobný u obou rychlostí sběrnice. Jak jste mohli vidět, tak ten rozdíl se pohybuje přibližně od 5 do 15%. A to není úplně malá škála. Jestli však chcete tvrdit, že tohle je zanedbatelné, tak já s vámi vlastně budu o většiny her souhlasit. Realita však ale není takhle jednoduchá. Pokud totiž váš procesor nemá PCI Express 4, tak většinou nemá ani funkci Resizable Bar, nebo na AMD platformách, známou také jako Smart Access Memory, SAM. Jednou výjimkou je třeba Ryzen 5500, který má PCI Express 3, ale Resizable Bar podporuje. Tahle funkce umožňuje CPUčku přistupovat k celému frame bufferu a načítat prvky dle potřeby v jednom velkém přenosu namísto spousty malých. Zároveň umožňuje paralelní přenosy bez nutnosti fronty. Tuhle funkci můžeme najít na Ryzenech 3000 a vyšších a na Intelech jde zapnout dokonce už od 8. generace nahoru. U starších ale musíte mít správnou verzi BIOSu. Přítomnost téhle funkce však může udělat podobný rozdíl ve výkonu jako ta rychlost sběrnice samotná. A dohromady už to dá nemalý rozdíl. Může to však být problém i u grafik, které nejsou postižené menší šířkou PCI Express sběrnice, jako například Intel Arc A770 či A750. A zrovna Intel grafiky jsou na přítomnost téhle funkce velmi háklivé. Když se podíváme na výsledky testů, z naší 4060 Ti na PCI Express 3 s vypnutým Resizable Barem, tak vůči základním hodnotám se bavíme o zhoršení skoro 30% v Call of Duty. I 1% percentil tady má podobný pokles. Ve Forze je to trošku lepší, ale i tam se bavíme o průměrném rozdílu 75 versus 90 FPS. A to dělá nějakých 18%. Hlavně v plnosti té hry je tohle ale pak už znát. Jediné, kde se tohle moc neprojevilo, je Plague Tale, kde je ten výsledek dost podobný tomu s Resizable Barem. V průměru je to ale stále 16% rozdíl vůči základu. Jinak rychlost té sběrnice tohle nijak neovlivnilo, což vlastně i byl předpoklad. Tady vidíte, jak velký ve skutečnosti může být ten rozdíl s novými grafikami na starších platformách. A tohle se nemusí vztahovat jen na ty, které mají ořezané PCI Express. Pro zajímavost jsem to zkusil i na samotném Intel Arcu A750, který sice má 16 linek PCI Express 4, ale pro správnou funkci vyžaduje Resizable Bar. U kodu můžeme vidět, že průměr se liší asi jen o 3%, ale co to sakra udělalo se stabilitou? Ano, jsou tady asi tak 3x až 4x větší dropy oproti základu. To znamená, že hraní není tak moc plynulé. Tohle jde vidět i u Forzy. Opět průměr je tady asi jen o 11% horší, ale 1% percentil je na třetině. To je hrozný výsledek. Takže, jak vidíte, nejen AMDčko nebo Nvidia, ale i Intel je špatný na upgrade. Já bych si tady udělal jenom takovou vložku a řekl vám, že pokud tady po tom videu přemýšlíte o upgradeu celé vaší sestavy, tak můžete mrknout k nám na fórum, kde jsme udělali aktualizovaný seznam ukázkových sestav, kterými se můžete inspirovat. Někdo může navrhovat, že tím, jak to testujeme na novém procesoru, to úplně nemusí odpovídat výsledkům na starších procesorech. A v tom máte samozřejmě pravdu. Proto jsem ze skladu vyhrabal i tuhle starou X370 desku s Ryzenem 1700. Myslím, že je to velmi podobné tomu, co spousta z vás ještě dneska provozuje. Když se opět mrkneme na hry, tak v kodech je průměr trošku lepší, jak ten nejhorší na našem Intelu. Ale stabilita je zde jasně horší. Takže to vlastně potvrzuje ten náš výsledek. U Forzy je vidět, že k současnému bottlenecku se přidává ještě i bottleneck samotného procesoru a jsme asi na 77% základu. V Plague Tale je to pak asi skoro stejné s výkonem na Intelu. Tohle nám víceméně potvrzuje, že naše měření bylo korektní a mělo by být dobře aplikovatelné právě i na starší procesory. Jinak rychlost PCI Express jsme tady taky naměřili a to dokonce lehce vyšší jak na Intelu. Jak jste mohli vidět, tak výsledek mluví celkem jasně. Nové grafické karty nižší a nižší střední třídy prostě nejsou vhodné pro upgrade starší sestav z již zmíněných důvodů. Musím říct, že i mě samotného překvapilo, jak je ten výsledek z PCI Express 3. generace a bez Resizable Baru špatný.
Myslím, že jak AMDčko, tak Nvidia grafiky se dají celkem ještě rozumně používat, pokud vám chybí jen jedno z toho, ale Intel se bez resizable baru prostě neobejde a má příšernou stabilitu. Doufám tedy, že dnešní video vám něco dalo. Pokud ne, tak víte, co máte udělat, ale pokud jo, tak určitě dejte like, můžete mrknout na jedno tady z těch dvou videí, případně pokud máte nějaké otázky ohledně grafických karet, počítačů, procesorů, já nevím čeho všeho dalšího, můžete mrknout na naše techforum milanfon.cz. Samozřejmě všechny grafické karty, počítačové sestavy a podobně najdete u nás na fóru. To je ode mě pro dnešek vše, já s vámi loučím a mějte se hezky, páčko!